Planeta dnes otevřela obchodní den téměř 7% v záporu. Bylo tomu proto, že včera po uzavření trhu oznámila Moneta a skupina PPF, že sešlo z dohody, kterou měli o nákupu banky Airbank. Tím pádem vlastně se dalo očekávat, že českého investora nebo obecně investory na pražské burze jakákoliv změna stávajícího kurzu v první řadě vyděsí. Minimum dnešního dne bylo 73 korun, ovšem tady z těch minim se Moneta poměrně rychle začala zvedat a aktuálně se Moneta už obchoduje necelá 2% v záporu kolem ceny 77 korun, kde se ustálila už kolem 12. hodiny. Ten další výhled, co se může dít do budoucna, tak myslím si, že to není jenom negativní zpráva. Samozřejmě, že náš náhled jako Patrie na tuto akvizici byl spíše pozitivní. Každopádně to, že z něho sejde, tak je zaprvé trošku i psychologická hra. Zároveň jedním z důvodů, proč vlastně sešlo z té dohody, tak byl nějaký potenciál výplaty dividend tím, že Moneta teďka nebude muset alokovat nějaké svoje zdroje na to, aby nakoupila Airbank, tak vlastně se jí otevře potenciál nějaké vyšší dividendy zase v příštích letech. To neznamená, že to vyplatí teď do konce roku, ale prostě nějaká cash, která byla připravena na tuto akvizici, tam je a ta by měla potom směřovat k akcionářům. To je určitý pohled, proč si nemyslíme, že by tady ta situace měla být vyloženě negativní. Naše cílová cena tam zůstává 94 korun.